Podzimní miniseminář Komise rozhodčích žen se konal v polovině října v Praze a na jednotlivé účastnice byla připravena jak praktická, tak i teoretická část. Fotbaloví rozhodčí mají totiž jednu z nejdůležitějších úloh na hřišti, a to zajištění fair play a spravedlnosti během zápasu. Pro dosažení tohoto cíle je pak nezbytná nejen mentální, ale i fyzická připravenost. Rozhodčí museli nejprve absolvovat pod vedením zkušeného fitness instruktora rozhodčích Pavla Peřiny takzvaný FIFA Fitness Test. Po rozcvičce tak na sudí čekali 40metrové sprinty na čas, kdy bylo potřeba plnit limit běhů pod 6,4 sekundy. Poté už se účastnice minisemináře rozdělily do skupin a vydali se v rámci FIFA Fitness Testu na běžecký oval. 75metrové sprinty opět s časovým limitem byly doplněné krátkými úseky chůze. Takto bylo potřeba absolvovat 10 kol. Fyzická připravenost je pak pro rozhodčí ženy stejně klíčová jako pro jejich mužské kolegy. Neodmyslitelnou součástí miniseminářů je i teoretická příprava, kdy se pouští různé situace ze zápasů a ukazují se chyby nebo nepřesnosti, které je potřeba zdokonalovat. Cílem je vždy chybu rozebrat a dobře vysvětlit.